A tady bude ručička. Jako táhle ta ručička. Tak, a vy tam budou mít prsty. Vidět. Tady bude mít hlavu. Bude se takhle dívat. Takhle se bude dívat, jo? Takhle bude mít ty nohy. Jo? Pěkný. A takhle bude mít zas druhou nohu. No paráda. A takhle bude zabávená, jo? Do toho. A takhle bude zabávená, jo? Jo. Takhle bude zabávená, jo? Takhle bude mít hlasy, jo? Jo, teď to je Natálka, jak táhne hrocha, jo? Jestliže mává ty oka. To nevadí. Ona nebude vidět. Tak potáhne hroch Natálku. Tady má dlouhou. Tak, a táhne mámku. Trošku. A tady bude máma, jo? A to nejde vyndat. A tady účku mám, ne? Jakou takovou nedakou. Mamka. A také bude mít hlavu. Také dlouho jak tatínek. A tady bude tatínek. Tak on bude mít nohy, takový dlouhý. A ten takový bude mít prsty. A zase dlouhý nohy bude mít. A také má oka. A taky má oka ten máma. A ona má malinký ružičky zase. Takže bude Anička. A bude mít takový vláčky. Jak Natálka. A to bude už velká, víš, Anička. To bude už velká Anička taková. No krásně. Také má nohy a oči. Takové má oči. A také má dlouhý oko. No paráda. Nejsi prsty, jo? A na něm sedí ta Anuka.